Ahoj, dnes vám představíme embosované válečky na sušenky. Válečky mají vzor květin, hvězdíček, not nebo dokonce dinosaurů. Práce s nimi je velmi jednoduchá. Stačí jimi přejet po rozváleném těstě a hned máte originální vzor. Tak se pojďme pustit do sušenek. Budete potřebovat 400 gramů hladké mouky, 180 gramů moučkového cukru, 250 gramů másla, dvě vejce a vanilkový cukr. Mouku přesejte do mísy, přihoďte jedno vejce a jeden žloutek. Přidejte pokrájené máslo, zasypte moučkovým cukrem a přisypte lžičku toho vanilkového. Vše promíchejte a vypracujte hladké těsto. Nebojte se použít ruce. Těsto rozdělte na menší části, rozválejte je klasickým válečkem a poté pomalu přeječte tím embosovaným. Sušenky poté vykrájejte vykrajovátkem nebo klidně skleničkou. Dejte na plech a pečte 20 minut v troubě při teplotě 180 stupňů. Dobrou chuť!